Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje, vítám vás už u čtvrtého dílu Far Cry 5. Úžasná to hra s úžasnou to grafikou, akcička jak má být. No, přesuneme se opět do malé vesničky a okolí Hope County, což je americký, v podstatě se to odehrává na takový ty americký půdě. Venková, kde to v podstatě to okolí terorizuje takový sekta, říkají si Project Eden's Gate, nebo Rajská brána, kterou vede Joseph Seed, se jmenuje takový psychopat potetovaný. Je to náboženská sekta fanatiků, ale bohužel vlastní zbraně, ostatně jako každý druhý Američan. A jsou s tím dost nebezpeční. No, ale já jim to přikazím. Nejsem na to sám, mám ještě i nějaký spojence. Získávám si na svoji stranu i obyvatele, který zachráním třeba ze spáru. Ne každý se jim podá. Zkouší tam i nějaký drogy a nějaký úplně až skoro magie to je. Ale to je nějaký nadvláda lidí, jsou tam jako zombici a tohle. No a já jsem zachránil v minulém díle doktora Charlesa Leedsi. On se ukázal, že to je teda veterinář, že to není lékař jako lidí, ale každopádně má nějaké znalosti. A teď v té své laboratoři mi vyrobil takovou nějakou návnadu, nějaký vylepšení, která by měla nalákat anděly, což jsou právě takový nějaký... Buď jsou to ty zombice, nebo jsou to potom takový halucinace. Já tam vidím vždycky takovou... To je dcera toho Josepha Seeda, která dělá nějaký pokusy, halucinace a snaží se přimět ty lidi na dálku, aby jí propadly ty víře a všechno. No, ale mají v tom roli asi ty rostlinky, co tam rostou, co tam pěstují na těch plážích. Jsou nějaký halucinogenní nejspíš. Takže já zkusím to prostě jim překazit. No. Půjdu se podívat teda na tu farmu a zkusím něco udělat s tou námnadou. No. Já zdravím všechny, co jste přišli podívat na můj livestream. Zdravím Mirka, zdravím Griffa a jdeme na to. Takže já vám hodím obraz. No, tady máme toho našeho doktora. Ještě se s ním můžu s vámi promluvit, aby jsem viděl, co se řešilo. I need all the ingredients before we can mix it. Potřebuje přísady, abych mu sehnal. Takže půjdu k té farmě. Jak tady má hezký mikroskop, centrifugu. To my máme v práci taky. Tyhle věci. Baničky. Můžu něco i přečíst. No, je to veterinář. No. On dělá testy na zvířatech asi, na něčem to musí, že jo, testovat, tak to nebude dělat na lidech, tak to dělá na zvířatech. On by se snažil asi přijít na to, jak ty anděly vyléčit, to byly normálně třeba lidi, jo. No potřebuje další vzorky, třeba na něco přijde. Zkusím mu s tím pomoct. Dělá hezký zápisky. Tohle to bude lepší zbraň. Pizza furt to nedojedli. Ani minule to nebylo dojedli. Tak já bych klidně dojedl. Teď si potom můžu obchodovat. A zatím nic. Šetřím si peníze. Oslní vždycky to sluníčko. No, my jsme v té věznici. Hope County. Tady to obsadili naši. Je to taková naše pevnost. Možná, že projdu i tou hlavní bránou. Oni mě pustí. A mě to ukazuje, že mám jít... Tyhle, teď už. Sice mám si odsad dostat, no. Tak já to vezmu z vešky, já to přelezu.
the mist. It'll fuck with your brain. Rookie, I got a job you're gonna like. So weird seeing people just willingly hang out here. I mean, I get that they're using some Tibetan stuff, but it's kind of a... Nice day. Don't spend too long in this mist. Já bych se mohl svýst potom drát. What up, home dog? To se skočím tady. Jo, to jsou ty rostliny. A když se k tomu přiblížím. Jo, už ty účinek. Už vidím nějaký hvězdičky. Lepší je se tomu nepřibližovat. Jak je vidět ten náš stín? Nebo aspoň s tím kolegy, jak tam byl. Zapalu trošku. Tady je teplá voda naštěstí. Jak já bych do studený nevlez. Já nejsem moc otužený. Já doufám, že to mám vybraný správně a myslím si, že jo, dostanete se k farmě, tak mám. No ta farma není úplně tak blízko, ale za chvíli tam bude. Jinak zdravím Vojtu Games, se přišel a 2K zdravím. To vezmu po cestě. To je nějaký rackové, no, co to je kukra. To je horolezecká skuba. To bych taky mohl zkusit potom hák a dostat se nahoru. Tak už jsem u farmy. To byl nějaký sextář. Aby se ho zaměřil. Tak na to bych si měl vzít daleko. Daleko hled tím letím. Se označil. Víš. Jich je nějak moc. Tady můžu vybrat ty. Jsem nečekal, že přijde jak takhle blízko až ke mně. Co já tady mám? Zápalný tyhle. Musím hlídat, co zdraví. Tyhle jdou, ale jestli tam bude nějaký významný sextář, tak to je pak blbý. Ještě, že mám kámoši parťáka. Až bude klid, já také vylákám, tak položím tu námnadu potom. Já nemám náboje! Tak já budu muset tímhle, já si potom musím vzít jejich buchačku. Teď ty náboje uchází velice rychle. Šípy mám. A teď mám i tohle. Z lopatou za nám. Je on je nahoře. A nabíjím. Okay.
Be. Teď jsem ho dokončil, on tam furt žil. A teď už to je snad trošku klidnější. Si pozbírám. Jdu tam dát tu návnadu teda na ty anděly. Co to je? Vlk. Prohledám. A nechci lopatu. Tohle je lepší. Tak to umístím. Jo, on z toho by jaké vypařil. Teď by se měl asi někam schovat. Nahoru, na to, co by špala. Jo. Teď to budu pozorovat z výšky. Ale vím, co tam se běhete. Všechny zabít, tak jdu na to. Něco teď za neprázdnění těma zvířatama. A někdo si mě taky všema. To jsou ty skunkové, ty zvířata. To jsou ty smraděši. Zvířata zabije nemusí. Jeho. Má nějakou výdrž ten mapa. No, ještě že mu dal. On žije, ten co leží, a musím dokončit. To tady prohledá. To mám zabít. I ty skunky asi všechno. Zabiju všechno, co se jde. Ty vole. To jsou docela jako nepříjemné. To jsem měl zůstat nahoře. A či se vlezu na to. Tady už skoro nikdo nezůstal. Prohledám kůže skunka. Ještě tady musí být nějaký anděl nebo sextář, všichni nejsou zabití. Se jdu podívat dovnitř. Nějaký rozhledný. Nevidím ale už tady nikoho další.
se aspoň napakuju dobře tady. Rajská brána mě miluje. Vzkaz na rozloučení. Ať jsou psychopati. On tady ještě někdo musí. Co tady kryješ, jak kdyby něco bylo a ono tady nic není? Pozor medvěd. Jsem minule dával, to bylo asi tři sam složit. Celou dobu se nemohl najít a pak zabil tři medvěd. Kvák, čí hudba, jak budu ví co, a ono tady nic není. Něco tady muselo zůstat, možná nějaký skunky jeden nebo cokoliv. Přes té rostliny moc chodit nechci. To ještě jednou tady zvíze, ty jo, všechny. Jinak zdravím PvP. Se přišel koupit. A děkuji. Co se kouknu, když tak na mapu? Takže něco. To je dobrá zbraň. Co tam máme na té mapě naší? To už je možná dokončený. Teď to zmizelo. Tady je sídlo medvědu. Černý medvěd. Tady věznice. Jenže furt klinická studie zabijte všechny NDR, asi to není dokončené. To je možná nějaká chyba. Tak já se zkusím přesunout zpátky. To honkám. Třeba někoho ještě potkám cestu. Ale už je to potvrzené. No ty medvědi grizzly jsou tady kousek. No to jsou tady, jak jsem o tom mluvil, takový přeludy. A slyším vrtulí. No ten grizzly, ten sídlí tady. Si ho označím. Jdu na lov medvědy. Hele, už jsou slyšet. On je tady! Oh, kouše! To ale není medvěd, to je něco malýho, to má. Nějaký malej. Mládě. To prohledám a zjistím. Kůže rosomák, to je rosomák.
To až se setkám s medvědem, to bude něco. Ale teď proletěl letadlo. Už tohle bylo jako nepříjemné. A pak setkat se s velkým, tak to nevím. Co to bylo? Zase nějaký rozsah. Já nemám náboje v tomhle. Zdrhnu, hoří. Možná, že tady najdu nějakou zbraň na šipky, třeba loveckou nebo tak něco. Krása. Co by tu mohlo být? No, tak jo, na munici jsem si aspoň. Abych potřeboval do toho munici. Tak nemám. Tak mám v obyčejní. Budu muset toho medvěda zabít obyčejnou pistoli. Je někdo pokuřoval. Takže zase lepší. Tam, že si měl všel. Objevená oblast černý medvěd. No, to nás moc kepře. Ty medvědi budou chodit někde tady. Jenom dlouho. Máme vozidlo, co můžeme i to přemístit trošku někam. Hell yeah, crank the tubes. Not that Peggy shit. Když tady, tak održku. Ješ. Medvěda, je tam medvěda, je tam. To jsou nějaký naši. No, chtěl lovit taky. Do hlavy budu mít. Ještě se nenaštval. Tam má výdrž. Už se naštval. Dobrý. Tak jednou jsem skoro. Ještě jednoho. Ty jo. To je halucinace toto. Teď je to bizvol najít. Lopato. Hodil si. Budu mu házet lopatu. Jsem ulopatoval. A bude to medvěd nebo bizvol? Je to bizvol najít. A vypadalo to na mě. Tady máme medvěd. Jsem naštval tu lopatu. Ty vole, já jsem hodil lopatu svým. Dobrý. Ulopatoval jsem. A teď to doufám bude medvěd, nebo je to bizon. Jo, je to černý medvěd. A pryč, nebo hoří. Ještě jednou jsem tady někde složil. Potřebuju tři nepoškozené. Co tady bude hořet? Zapal jsem celý les. Vlk. Já nemám náboje v ničem. Já budu muset opravdu bojovat jen z toho opatu. Ten už je rozpáraný. Tohle jsem už koukal. Tam to byl bizon. Tady mám ještě maso nějaký spálený. Jak je dobrá ta lopata. Hned se po ní. To je tamhle za člověka. Oni mi to maso seberou z něho. Maso zhodí. Musím vzít dřív než.
rumors are everywhere about a huge grow-op over at Sacred Skies Youth Camp. Nothing but angels, harvest, and flowers. Tak. Jo, sorry. Dobrý. To jsem chtěl, já ti pomůžu. Omylem jsem tě trefil lopatou. No, dobrý. Nebreček, malý děcko. Jedna lopata a do hlavy, a to byl mazec, jako. Tak teď aspoň budu mít zbraň. No. I vozidlo mám pěkný. Nevím, kde mám toho svýho parťáka. Už utíká. Já jdu lovit, ještě potřebuju další medvědy, které hledám. Nebudu někde nahoře. To zase někdo mydlí. Dobrý, to bylo rychlý. Já myslím, že bude stačit jenom takhle lehce chodit. A on se za chvíli vynoří nějakým pod tím. Že se koukám na tu mapu. Jsem trošku mimo. Ježišmarie. To je divný, jak zničil něco v obrvě. Nech mě daj. Ty hryžeš. Tady těch lovců je víc asi, no. Pokecáme s touhle osobou. You look like you can handle a weapon. You got the look of a hunter in your eye. That's good. Way things are going, you got to be able to fend for yourself. This fucking cult. Everyone rolled their eyes. To musí z grizzly, ne z černého medvěda. Grizzly není černý medvěd, vej? Rule of law is dead and gone. There ain't nobody protecting us anymore, so we gotta do it ourselves. Only thing that matters is staying alive and staying fed. Now I got a few things for sale if you're interested. Ammo, gear, useful stuff in times like these. And if you got any animal skins, I'll pay you money for it. Saves me time from going out my side. Tak co, je to grizzly nebo černý medvěd? Já to nepoznám. Nevidím. Dobrý. To je asi černý medvěd. Je to černý medvěd. No mám jednu kůži, no. Skvědlo. A ona je mrtvá, já jsem si chtěl obchodovat. Už asi nebudu. Nebude žádný. Ty, co to bylo? Co blázníte, chlapi? Já už ho dostal předtím. Ty velmi mrtvá. Tak žádný obchod nemůže. Já se podívám, kde jsou teda ty grizzly. Jestli je uvidím na mapě. Protože černý medvěd teda. Tady ještě nějak. Taky černý medvěd. Oni musí mít svůj revír. Černý medvěd, tak jsou jenom černý medvěd.
Tak prosím, asi náhodně musím najít. Podívám se tady. Tady je ta věznice a ruka. Sídlo P. Čtyřkolka. Grizzly má hnědou barvu. No, jinak jsou si dost podobní. Tak je hnědej, dobrý. A tady není napsaný. Já jsem ještě nenašel jejich oblast, kde oni jsou, grizzláci. To budu muset prostě náhodně najít, no. Těžko budou žít u černých medvědů grizzly, to by se konkurovali, tak ty budou žít někde jinde, že jo? Prtunko, tak si můžeme dát válku proti drogám. A cestou, když vždycky potkám nějakého grizzláče, tak prostě. Možná, že bude i boj s těma grizzlám. Dokonalý lov tady, posílení přidáno do inventáře. Třeba získám. Když se dám mapu, tak já jsem teď v oblasti, která je ovládaná tady tou ženskou. Konvoj říká ozbrojení. Tady je, hele. To je hlava grizzlyové. Centrum nějaký. Tam by mohli teda být? This is Wade over at the Fang Center. Peggy's took all the animals, but I think Cheeseburger is still loose. Bych se tam šel podívat. Tak to bych chtěl dát vrtulník asi. Bylo rychle cestování. Tak budeme cestovat sem. Já se tam půjdu podívat. Vidíme. Koukni na Agrela, píše. Já na Agrely nekoukám. To. Jacob Seed. Takhle vypadá ještě docela v pohodě. Starší než je v té hře. Tady můžu obchodovat, tak možná, že můžu prodat i ty kůže, nebo něco. Prodat kořist. Samozřejmě nebudu prodávat z grizzly, jo. To mám jenom jednu, musím jich mít víc. A kůže třeba, kolik mám z jakou? 5, 5. Tady tyhle ty třeba. Rychle prodat. No, hodně jsem prodal. Já jsem prodal veškerou kořist. Tyjo. To zase ne? Jak jsem chtěl z toho grizzlyho? Jsem dal vybrat všechno. Proto jsem dostal tolik prachu. Jsem prodal všechno. To už nejde asi potom vrátit, jo? Předměty. Znamená, že to jde ještě odkoupit zpátky. To jsou předměty jenom takhle. No stejně jsem tam měl od něho jenom jednu kůži. Tyva, to je za prachy ještě, jsem přikupoval balíček, to nechci. A nic, a mám peníze. Takže když dáme si tohle, zkusím jít se podívat sami. Možná, že cestou potkám nějakého takového hňáče. Stačí najít ty revír a bude to vyřešit. Označení asi musím mít svého člověka. Směrem. Zadat orientační bod. This is Wade over at the Fang Center. Peggy's took all the animals, but I think. This is Wade over at the Fang Center. This is Wade over at the Fang Center. No to tam. Hmm.
Tady je mapa. To by se hodilo. A klíče. Od pily. Součást mise. Jo, tak tady je nějaká mise s pilou. Podívám na ty mise. Teď už se mi to tady udělala ta cesta konečně, takže já bych mohl jet i autem. Pojedu velkým. Taky velký, já jsem to neovládá. Teď jsem možná mohl vzít to druhý, ale... A to je i s kulometem. To bude lepší. Můžu se vzít parťáka? Šel by se mnou promluvit si. Já se můžu parťáka pozvat tady z tohohle, z té nabídky. Tady mám parťáky. Vybrat. A teď měl přijít potom ke mně sám. I'll be there ASAP. Just dropped the kids off at the pool too, so I'll be traveling a little later. Hey, no. To jsem se nevzal to větší. Tu mám svýho parťáka. Přijel na pomoc. To je lepší. Dobrý, auto máme. Je udělá, což je dobře. Well, I'm just saying I'm glad I carried an extra pair of underwear in my pocket. Semi-clean, thank you very much. Talk to the gentleman. Strider píše, že kouká na to přestávkama, taky bys to chtěl koupit. Já naberu to zvíře. Tak, a je to. Jsem tam ještě v té oblasti nikdy nebyl, tak jsem zvědav, co tam uvidím. A mě je tam hlava toho grizzlyho, tak možná v té oblasti nějaký budou. Má amok ten můj tam, spolu jezdí. To už zbytek se nevím. Co to tady je? No prachy jsem získal. Tak ještě kousíček. Pojď. Nothing like a joyride. Podržením budu sledovat. To bude nepřátelské. Teď se trošku zastřelím. Tam je sniper, ale...
Ježiš, to nějaký ten hlavní sektář. To je blbý. Má korunu. Budu se schovat. To by chtělo zasednout za ten kulomet tady. Dát se je takhle. Hlavně od sem dostal. Můj potřeba je pomoc, ale teď ti nepomůže. Co z toho musím vylízat. Tam je nějaký sniper nahoře. Tam je další velký. Pojď. Dobrý, dalšího významného jsem dostal. Vrtulník, tak tam bych mohl složit těma taky. Normálně bych to nedal a s tímhletím... Možná jo. A dal jsem ho. Oh. Já to vyčistím jenom na to. To osvobodím. Nějaký rakety. Tak se tam trošku přesunul asi blíž. Že to není konec. Já jsem si říkal, že to nebyl konec. Ty. Hlavně, aby neměli na mě nějaký granátomet. Pancířovku. To víš, že má. Držet se při životě. Kdo mě teď oživí, ale... Ty jo, tak on měl pancířovku. Tak dobře se to dařilo. PvP píše, až bude mít prachy, tak si to koupím. Kubiš si tak koupí to. Všichni si to koupí. Tak... Tam, kam jdeš, si toho medvěda můžeš ochočit a ne zabít. To je vadí. Já se ochočím a pak ho zabiju. No ale teď už nemám to vozidlo dobře. Teď už to musím dát sám. Drona byly dost těžký. Tak tak. Náboje mám. To bude o dost těžší. Pak musím mě vzít nějaký zbraně, co tam bude. Co tam není. Se normálně zbraněma nedám tedy. Spousta nějakých vysokých sektářů. Teď půjde zrovna po mně. On vyleze nahoru. Granát! Teď už mám jenom tu lopatu. To je zajímavý, ta lopata má větší účinek než nějaká buchačka. Budu házet trubku.
třeba musím pozbírat. Teda už budu mrtvý. Špatný. Čekám. Pátky. Nemá na mužce. Ty. To blbý. PvP se ptá, jestli má středu PlayStation 4, on má Xbox One X Strider. Se tam musím nějak dostat, no? Jo, to vybral. Snipera nahoře. Ty vole. Ale on mě oživil. Tak spontán. Většinou mě neoživí, protože to koupí dřív než já. Tam musím nějak proniknout a získat pancířovku na ně. Duša se potřebuje pomoc. Už tam leží někdo natačený. Tyjo, to je v prdele. To abych tam fakt sehnal to auto a dojel tam. Auto bylo dobrý. Zabít lopatou. To nejde. Tamhle je samopa, ten bych potom mohl půjčit. Mě zbázne, nezotrpí. Pryč, pryč. Já zdrhám, kdo. Nenajde se tady něco pořádného pro mě. Co tam pak musím vrátit. Já se kouknu, jestli najdu něco pořádného. Taky vozidlo tady. Že to taky nebude osídlený nějakým cyklušem tam. Granátomet nebo něco. Otevřený, ne? Se to podívá nahoru teda. A tady je nějaká zbraň. No, se zaměřovákem. Jo, ta bude dobrá. Já je budu odstřelovat. Už mám plno. Teď už bych se tam mohl vydat snad aspoň s tím. Budu nenápadně střílet do hlavy.
Ještě zastavím dech. Já si to můžu zoomnout. Ok, zastavím dech. Tak. Jsem mířil na tu makovici, tyhle. Sakra. Země nebude dobrý snap. Další sniper nám. Použít lékárny. Použít. Co to nedávám? Musím počkat, až se mi obnoví to zdraví. Nebo... Možná, že tam něco přikáží ve výhledu, co se na ně netrefí. Já snajperím taky. Dva snajperové na hoře. No, zaměří. Dávám to. Ano, prd to. Už mám málo zdraví, musím počkat. Takhle mi dojde na B, co budu dělat. Jsem skoro mrtvý. Musí chránit ten strom. Že na ovladači píše PvP je těžký dál hitchot do hlavy, no. Já tam můžu na chvíli zadržet dech, ale jenom na chvíli. A pak se to zase rozechví a je to těžký, no. Teď! Vypadalo to, že bych jako dál, no. Oni mají velkou výdrž, ale jim to jako nezabije jeden zásah. To musím cenně střelit třeba pětkrát. No. No, teď jsem osm dal až. Ale jsou těžký tyhle. A nejsou v obyčejný. To koupil. Má výdrž. Jeden. Se kryje za ten kámen. Co se schoval? Použije taky asi lékárničku, něco tam. Teď jsem osundal.
Ještě tam mám jednoho. A už tam moc velký není, ale se tam přiletí ještě ten vrtulník, jakože tam předtím přiletěl. To je taky náprd. A nemám pancířovku, abych usunul. No, oni jsou za tím kamenem, to nedostanu. Musím se najít lepší místo tady. Když mě dost ubral, teď se musím modlit, aby mě nedostal. To bylo jen tak tak, já jsem skoro mrtvý, to bylo úplně. To jsem měl velký štěstí. Jednu kulku by mi dal a konec. Mohl bych to dělat celý zvon. Tož bych se na to možná i vysel. Tak jsem ho sundal. Významného sektáře. Co tam ještě zbylo? Nějaký zvíře. Možná, že všechny významné už jsem dostal. Zatím to nevypadá. No tak všechny ne, ještě další tam. Ty vole. Jsem zase skoro mrtvej. Odlet se. Hrozný. Ježiš. To už je ten vrtulník pitomej. No tak to je naprd. Já nevím jako sundat. To se budu muset dostat dovnitř. A nějakou pancířovku. Kde to vzít, ale tam se schovat dolů, podle, dovnitř musím, z toho dole se schovat. Granáty mám, jako. Ještě tady mám nepřátelé. Tyhle, s pancířovkou jdu, to je blbý. Tyhle, to už jo. Tak to ne. Uzamčen, tam se nedostanu. A jen nesundám tímhle tím způsobem. Ty. On je hned u mě. Do prdele. Dolů, teď se zabiju. Ach jo, to je šílená mise. Jak jsem maximálně spokojený s Xbox One X, píše Patrik. Jenom mi pár exkluziv chybí na PlayStation 4 Pro, ale mě vždycky víc seděl ovladač na Xboxu. No to mě tak... Ale já se budu muset najít nějaký auto. Možná, že to bude uložený, nevím. Osvobodíte stále, asi není. Mám tady tu boukačku, dnes tady budu muset dostat všechny. Jsi to zůstal uložený aspoň s tím, že tam přiletí teď vrtulník, asi ne. To já si půjdu sehnat nějaké vozidlo bojové. Tímhle stylem to nehá. Se podívám, kolik jich tam je. Musím nenápadně se dostat k vozidlu a odjet pryč. Já se tam vrátím, ale zlepší výbavičko to na to.
A na poprvé jsem to málem už dal, už to tam bylo celý vystřílený. Ten vrtulník jsem sundal. Pojedu do toho našeho stanoviště, já možná můžu dát i rychlý cestování. Ale ono to je kousek. Ne, tam něco bude. Podívám se na mapu. Tady je naše stanoviště. Jaký dobrý obrněný vozidlo by to nechtělo. Bych ho mohl zachránit, jo. Když už tady získám nějaký nový lidi. Ty. Jsem nečekal, že mě to takhle napadne. No se to jako ukazuje ten směr. Tam. Tak jsem tě dal. Ještě tam je jeden. Dobrý. Můžu někoho zachránit? No tohle ne. Tady jsou. Aspoň jednoho. To není všechno. Ty vole. Pryč. Zase jsem skoro mrtvý. Tady budu běhat do kolečka. Asi mě trefí. Se mi to obnovuje. Dobrý, to jsem sundal. Zase jsem mrtvej, ty vole. Další z pistolí na autě. Já hořím. To už nemůžu přežít. Ty vole. Dvaká, no dost dlouho jsem se na ovladač zvykal. Stejně to není úplně no, ono, píše. Řešíte ovladač, no. Na střílečky je klávesnice a myš, no. O tom žádná, ale když chytneš gamepad do ruky, tak se dá taky dobře rubat. Je to hodně o zvyku, píše pak. Hele, mám to tady. O, já si to vymodlil. Paráda. A teď už to snad dám, ne? Zase si to tam nastavím. Budu opatrně postupovat kupředu. Hmm.
Ještě bych si mohl přivolat na pomoc parťáka. A nemůže. On bude připravený až za 2 minuty. Má taky nějaký čas na obnovu. Doufám, že tam ve zdraví dojedu. No, tak to vypadá, že ne, ani ty. Kdybych měl toho parťáka, tak on by to tam stál zatím a jako udal by to. Se nechci zdržel, také na ulici to potom nedojedu nikam. Jako. Když tam dojedu. To blbý, to se nedá tak uložit během ty mise. Hele, ale dobrý, mám to vozidlo. Já to teda pro jistotu zkontrolu. Jo, je to s tím samopal. No já už pak jedu do ty nepřátelský zóny. To není jen tak. Nabereme ho. Hlavně se nezničí to vozí. Už to otočili to auto a teď půjdu proti mě. Zase nepřáte, já nechám projet, oni si mě nevšimnou a pojedu dál. Jo. Jako to je bezpečné. Radši se do toho moc nemůžu. Otočit to, už tam budu zeknout. Tak ať se tam půjde. Já se to tam zkusím uložit, jestli to půjde. Bych to nemusel furt opakovat, byl jsem tam připraven. Ještě předtím boje. Co tady mám? Je tady uložit, tady odejít, jenom ukončit misi. Nejde. No, musím se snažit. Tady mám nahoře. Když si oni vezmu pancířovku jako minule, tak je to v prvé. Musím si to hlídat. Taky nebude ten vrtulník. To bylo rychlý, co? Takhle to je brnkačka. Za chvíli přiletí. Už ne. No, že já jsem si myslel, že to je konec, a ono to není konec. Po něj přijde další vlna ještě. A co teď? Když to půjdu víc dopředu, tak nestanu. Nesmím. Budu tady čekat a hlídat si to.
Ještě přijde někdo s granátometem a budu na mydle. Patrik píše, až bude mít sluchátka kompatibilní na kop, takže to můžeme dát spolu určitě, bude větší prdel. To budu hrát dlouho, jako to dlouhá hra, já to hraju jednou týdně. No, hele, to je ono. Ještě, že na mě nedošáhli. Ty. Už mám strach, jako. Ty rakety, jestli něco poletí na mě, tak se nemůže. Střílí od tamtu. Ještě, že on na mě nedošáhli. Tady to. Dáme to. Jsou sejmo. To byly ty rakotomety, jo. Ti mě dostal, jo. Teď se netrefil, já ještě chvíli budu vyčkávat. Může ještě jakýkoliv blázen ještě střílet z rakotometu. Karel se ptá, jestli dneska bude gotová. Bude, jo. Bude po tomhle tom live streamu. A úplně naposled bude Kingdom Come, takže ještě se dočkáte. Jo. Já už asi teda vylezu. Teď se musím modlit teda. To já nechci, aby to opakoval zase. Uložit to furt nemůžu. Musím jinou zbraně tahle. Hele, veni, tam jsou, slyším. Jsem posran, ale jako... Pestam. A nedostal jsem ho, on zalez. Tam ještě bude. Třeba vyměnit za jinou zbraň. Jacob Seed will give us that strength. He will give tak. Us the means to protect the coming collapse. Tu nechci. He will make us strong. Jsem zase za tu kotu. Co to chceš? To nic, co jsem šel pod. To se dá. Aby mě nezabilo zvíře na konci. Já! Je to tak. Tyba, a kolikrát jsem to musel dávat? Tyba. Nakonec se čekalo jenom na to jednoho vlka. Tyba. Super. To byl mazec. Tyba. Ono jako obsadit takhle, to není jen tak. Ale získali jsme novou vlastně vesnici skoro. Super. Si můžu promluvit. Možná, že budou pak i nový úkol. Můžu se najmout ty nový. Jdou po vás. A na vás. Co to tady? Čistíš tu krev, jo? I'm just glad to see it out of the cult's hands, training those wolves to cause hell. And they've been shipping those crazy wolves all the way to the old lumber mill. Keep an eye on prisoners. Now, we had a bear here named Cheeseburger. Bit of a local celebrity, actually. Had a soft spot for Chad's barbecue. But he got the diabetes, so we put him on a liquid salmon diet. Anywho, cult tried to take him, so I set him free. Last I heard, he was causing all sorts of mayhem. Someone should go find him. Make sure he's all right. Grab some salmon from the pond ahead of time, though. Then feed Cheeseburger that salmon, and he'll be eating out of the palm of your hand. Hele, mu to zmizelo. Já jsem si dal tu příběhovou misi. Takový byl.
Já mu potřebuji ale mrtvýho, ne nějakého ochočeného grizzlyho. Used to be gods, and now our heroes are godless, weak, feeble, diseased. We let the weak dictate to the powerful, and then we are shocked to find ourselves adrift. But history knows the value of sacrifice. The herd so that it stays strong. Over and over, the lives of the many have outweighed the lives of the few. This is how we survived, and we've forgotten. And now, the bill has come due. Now, the collapse is upon us. And this time, the lives of the few outweigh the lives of the many. And when a nation that's never known hunger or desperation descends into madness, we'll be ready. We will call the herd. We will do what needs to be done. Nějaká hrací kostka. A jsem to nedal přeskočit, jo. On jsem si tak koukal, co to dělal. No, tak budeme sledovat tuhletu příběhu. Se vezmu bůkačku tady. To je taky nějaká jako halucinace. To je oni se změní v prach. Mám... Mám dvě bouchačky, teď mám takové kulomet. Tož to obejít celý. Good. Call the herd. Watch your time. Jo, brokevnice. Teď to uzavřený prostory, tak to je dobrá. Musím znovu. Asi jsem to nestihl v daném časovém limitu. Musím být rychlejší. Jdu na to. Berem. Čtyři sekundy se mi přidal. Opravdu tady to je na čas. Jo, já se vracím, tudy ho musím, rychle. Tyhle, tam to není? Tudy. Make your sacrifice! To se nedá otevřit. Tady už jsem byl, tak...
Jak to tady je s časem? Tiká čas. Se někoho teď nevodilám, tak to můžu zase vypadat. Čas běží, no já vím. Tady nikam. Přece se vracím. Prdele. Ještě jednou. Tam to byl slepý. No se mu se teda vracet nebudu, protože tam už dálnice. Keep going. Přelisto. Zatím jdu dobře. Jo, teď jsem se z toho dostal. That's it. Se výměna. To už jsem přelíz. Odkud což je tam? Musím přeskočit. Už jdu. Tik-tak, no dobrý tik-tak. Tam. Ten maguřina. Tak snad jsem to stihl. To je zajímavý. Aspoň ve Far Cry Primal jsou takový. Pětce taky, takový halucinace vždycky. Já jsem ty starší díly moc nehrál, tam to je taky tak, že jo? Se v tom, možná Ubisoft na něčem jede, když ty hry dělá. Eli, is this? Yep. What the fuck is the deputy doing here? Jacob took a shine to him, same as us. You're gonna be okay, hero. Whitetail's got you now. We're bringing him back to the wolf's den? Where else? Tammy's not gonna like this. Don't worry about Tammy, she'll be fine. Так, это никому не несли. Jsem na to zvědavý, kde budu. Are you out of your fucking mind? Now hold on, Weedy and I agree. Oh, you agree? Whoa, whoa, whoa! I was at best an impartial observer. This is stupid, and this is dangerous. Could I chill? Typical Americanka. Leave him to die. Tammy. They've been in that room for God knows how long. I've seen what it does to people. You haven't. You can't trust this one. That's what everyone said about you. But luckily, I didn't listen. This is not up for discussion. We need him. That's all there is to it. Understand? You're right. She took that real well. Doubt.
I didn't do anything. I meant what I said. We need you. Let's get you some rest. Hey, what's up? Svět je slabý. Dostaňte se na rybářské místo. Říká, co tady prolil já. Výzva dokončena, zabití samopalem. Jsem měl asi samopalem zabít. To jsem udělal. Tudy se pak dostal asi nahoru. Já se ještě nevím. A to je potom. Stejně jsem to neprošel tady. Můžu obchodovat. Nábojů to mají spoustu teda. Head down the hall. Eli's been waiting for you there. Takže Ellie na mě bude čekat. Whoa, you're up. Love to talk, but Eli needs a word with you. No, já jdu za ní, nebo. Good to see you standing. Been trying to track you down, deputy. Dutch speaks highly. Look, I'll get right to it. I know a good soldier when I see one. We're bleeding bodies up here. No two ways about it. I don't know if we'll be able to hold out more than a week at this rate. Times are desperate, to say the least. Tamhle vidím exit. I'm trying to get some footholds, but I need you on this step. Now look at me. Kina, já musím dát tu Ellie. Mě to ukazuje ještě, ale to je 2 km. To je nějaká blbost. Tam mám vybraný něco jiného. Právo nosit zbraň. Jedu teď tuhle tu příběhovou. Ale samozřejmě, když najdu grizzlyho, hnědýho, tak pojedu pak tamto. Musím se dostat na to rybářské místo a Ellie musím najít. Ta bude někde tady v bunku. You cowboy up real quick. Ale tady něco můžu vzít. Ne, to já samostřel nechci. To je lepší to. Tady je. Hey. Eli wants you. He's at the command center. You walked right by him. To bude mučit nebo co? To už je mrtvý, ne? Elektrošoky mu dělali. Už mám všeho plno, tak bych se mohl za zásoby. Okay. Once more. I'm trying to get some footholds back, so I sent a handful of whitetails out to sabotage the visitor center. Looks like it's been using it as a depot for that bliss shit. Wait a minute. Grub and a gun and I'm good. Jacob's mind control could really mess you up. Glad we got you out when we did. Damn, it's getting cold. Tady zase můžu hrát automaty. Takže si můžu vybrat nějakou misi a projít si to jako simulace. Teď dělat nebudu, ale je to dobrý, je to jako něco datadisk. Friend of Eli's is a friend of mine. Don't know what those hunters coat their arrows with, but fuck me, it's effective. Knocks you out in no time flat.
No, to je obchodník. Teď se můžu asi lehnout. Vzít muž. Stříbrné prudce. A já už bych se rád dostal ven, konečně. Exit. Půjde to. Více ne. Že jsem s někým pořád nepokecal. Potřebuji otevřít ten poklad. Dostaňte se na rybářské místo, no. Dobrý. Co s tebou, ženská? Co s ním? No tak, nebavil mě. Ty mě taky nebavíš. A ona po mně bude střílet ještě. Tady něco je. Nějaká zpráva. Cowboy up real quick. Stop přečtu. Skladby z rádia. No to jsme četli. Ten kufr to je na obchodování, že mám určitě něco, jsme četli. No jediný exit byl tam, nějak se Some people think Eli's a bit rough around the edges. Not me. He's never steered us wrong. I'd follow him to hell and back. No, tím exitem jediným, budu to muset nějak probrnout. Jsem se tam nějak dostal. To je jediný východ, který je tady. To musí nějakým způsobem otevřít. Mně to neukazuje. Tam s někým musím ještě pokecat. Nejde to otevřít. Mě vězní tady. Tady je v nápovědě. Mám najít a zachránit zmizelého medvěda. Dostat se na to místo. To sledoval. Má někdo šaj? Jak se tady... Jsem už kecal se všema důležitýma. A to ještě jednou poslední. Někam dolů. Já nevím, co tam psali, ale... Tak něco jako, že dolů. Že Ellie je dole a jediná ženská je ta tlustá, to není teda ta Ellie. Tak já budu ještě hledat, no, to jsem měl pravdu, to mluvili o něco, že to je. Tohle není asi Ellie. Tady už cesta dolů, nevím, už vede jenom nahoru. Tady musí mít ještě nějakou půdu nebo něco. Tady ne. Tady jsou dvoje takové. Tady nic. Tadyhle. Pak ještě tohle.
To už jsem ale taky předtím zkoušel, nešlo to otevřít, možná, že teď to půjde, nejde to. Nejde. To je druhý východ, který tu je a taky nejde otevřít. To jsem to se pánil, toho chodníka. To zase stejně, toho. Nemáš zatrhnutý ten úkol v deníku? No mám právě zatrhlej ten úkol správně, práva nosit zbraň, teď dám jako nesledovat, jo. Tak teď to mám bez úkol. You cowboy up real quick. All right. Now listen. Asi jsem měl ještě s ním dokecat něco, zkusíme to. Cult gets windier around, they're liable to kill our people. There's a bow on the table if you need it. Get our people back. Já mám vzít ten luk, on mluví o luku. Teď to dám jako sledovat. Dostaňte se do centra pro návštěvníky. Předtím jsem s tím kecal. Možná, že to fakt bylo, že jsem měl nějak blbě zatrhlej. Sice jsem to zatrhlý měl. Teď už to funguje. Eli made sure we had caches stashed all over the place. Guns, ammo, you name it. Gotta be prepared for anything, you know? But the way things are going, we need those supplies here. Not sitting in some bunker waiting to be found. Last thing we need are the fucking Peggies stumbling across our shit. So if you could get those supplies, it'd be a big help for us. Oh, I get this also, man. There is one problem. You don't keep a map of the caches. No, musím nechat dokecat. Safeguards, some bullshit. There's a scout up at the Jefferson lookout tower who should have one. Place is just west of here. Good luck and be careful out there. Teď to dám sledovat. Teď se mám dostat k pozorovatel. Zase s ní pokecám. Might have come across a little harsh earlier. I ain't apologizing. I'm just acknowledging. I don't trust people I don't know. But Eli says you're all right, so I gotta go with that until I see otherwise. You prove your worth, and you and I will get along just fine. Here's the deal. Weedy's trying to get a pirate radio station up and running. He told Eli it's to help coordinate the militia, but I'm pretty sure he just wants to play his own music. So we're gonna indulge him. Problem is, he can't get a signal out. Our friend here said the cult's been jamming this whole area. Also told us how. Seems there's two radio towers with jammers on them and a third on a mobile unit patrolling the roads. Take the towers out first. That ought to clear the signal enough for me to locate the patrol. I'll let you know when I find it. Do this, and maybe we can start building some of that trust up. Better not be any grizzlies around. Should be kicking back, playing some tunes. Takže teď už se mám dostat teda k té věži. To už snad můžu vyjít ven. Tady by to... Zkusíme to. Jo, už je to otevřené. Hurá! Konečně světlo! Tady je místo na heliport. Co mám dostat k týždní věži? Ještě jsem tam házel něco. A bouchlo to. Co to je? Jsem myslel, že to jde třeba zničit, něco tam najdu, asi nic.
Tady si můžu zavolat vrtulník tímhle? Obchodovat, koupit si ho. A on mi potom ho tady přistaví. Asi si ji můžu vítat, ale on je hodně drahý. Jsem se podíval na mapu, kde to vůbec je. Takže těch úkolů mi naskákalo strašně moc, jo. To je šílený. Já jsem tam měl nějaký dva úkoly nebo co. Než jsem začal hrát tady tenhle ten díl. Let's play. Čuši chvám. To jsou všechno přiběhlý mise, to je hodně teda. To jsem nečekal. Teď si můžu přivolat parťáka. Za chvíli mi přijde. A... Dostan se k věži, pomoc narušit Jacobsovu schodu. Tak to dám. Je to kousek ode mě. A pak můžu teda zachránit nějak toho medvěda. Tam můžu rychle cestovat. Tady toho dost. A tam zkusím jít po svých. A možná na to by byl dobrý vrtulník. Nebo se tam vydrápu. Už úplně nahoru. A už mám tady parťáka. Super, přijel. Co by mě měl ten je dobrý. Ten. Já si akorát vezmu řízení. Zkusím to vyjet. Tom, že sedí. Jo. Tam je nějaký grizzly. A to je ten tmavý, já potřebuji světlý. To musíme tu věž asi zabrat. Tam budou nepřátelé. A mám dobrý auto. A nevypadá to, že by tu byly napsané. Se mi to nějak zaseklo to auto. O, tady je vrtulník, no to je krásný. To pak vyzkouší. The bunker should be marked on the map. Once you've got it, pick a spot and go. But Edith Gay has a few hunting parties out. They're nabbing guys. Throwing him in those fucking chairs. Last thing we need is to lose you again. Ještě nějaký záznam, pustíme si to. Damn it, Jason, you did it again. You took the only map we have for the cabins with you. Look, for now, just keep it at the tower. I'll swing by and pick it up when I get a chance. Next time... Pohyby si jednotek sekty. A on se zapisil veškerý jejich pohyb. Okay. To mi to tady ještě prohledat. Jo, ono tady, to je ještě něco pravdět. Tak teď se mám ještě dostat k jižní věži, a ta je tam. Tak na to bych si vzal už ten vrtulník, co je. Skočí kolega, syne. Tam musíš dojít teda, já už se nevracím. Už
bych asi dobře nepřestal. Sice to není moc daleko, ale se rád proletí. A co tam nějaký napsal? Přestávám. She'll be getting close now. Destroy the control box at the top of the tower. Don't care how you do it, long as it's shooting sparks. A já už kolegu mám tady, tak on se nějak chytil. Asi, letěl jsem. Mě. Jo, ono to tady hoří. Bude postupovat. Nám schoří letadlo, nech se vybouká. Nechci přijít takovou krásnou věci. Odkud šiju to tam. Doufám, že to neřvám. Kolega. To je nějaký systém. Tyva, co to střílí? Psi ještě. Je náš? Dáme to. No ono hryže. Jak on je chytnul, tyhle, od nábojů a chytnul a začal hořet. Škoda pejska. Tam ještě někdo taky žil. To byl civilista, chudá. Tak se přesuneme k té věži, když tam máme jí. Máš rozvrzanou židli, jak to psal. No, nevím. Ale byl jsem tam celý na křivo, jak jsem tam to přistal. Musel vyšplhat asi nahoru. Zničit rušičku, tak já to budu muset sestřelit. Co on tam ukazuje? Samostřil to ukazuje. Hák! Použiju hák. Se přehák. Teď už to musím zničit. Ne, ještě použiju ten hák. Co musím dostat až úplně nahoru totiž. Bohužel tu nejsou klasické schody. Tady to musím zničit. Je to asi střelím. A je to. Plně začínám mít závratě z té výšky. Tak to, tak já se zase zajezdil. Už se můžu pustit, ne? Nezabiju se. Zkusím také se rozhoupat. Skočit na to. Tyjo. Tamhle. Teď se pustím. Tyba, jedna peto. Já jsem vůbec. Doufám, že mě kolega zachrání. Hele, už jde zachránit. Oživil. Jsem chtěl skočit tady na tohle, ty moje. No dobrý. Co je tohle? Nic. Mám plno už.
Dostat se zase k severní věži, tak to použijeme ten vrtulník. Tady jsem ho někde nechal. A my máme heliport. Zase nám bude chtít utočit. Hoří chudá. A tady někoho, to asi nezachráním už. Rád bych ho zachránil, ale už je popravený, bohužel. Tak a počkám, až se nasedne. Ono už to hned zvítne. Ale jo, mám ho tady. Tak je to dobré. A teď poletím docela daleko tady. Už hledám místo na přistání, kde to bude tak nějak bezpečné. Jsou někde tady. A tam je někdo spal, jenom je tam. Já už začnu přistávat. Doufám, že nepřestanu na nějakém tom stromu. Tam jich je víc, ale je hodně nepřátel. Tam tam náboje. Jo. Tam mají taky vrtulník. Abych se měl nejdřív označit. Rychle. Ještě nějak moc. Můj to už asi koupil, jsem na to sám. Doufám, že teď si vezmu aspoň tvoji bouchačku. To je, teď schořím ještě. Držet se při životě. No, ale mě nemá kdo zachránit. Ten můj to taky koupil. Tak snad mi uznají nějaký ty věže. Uvidíme, jak se budu tady u týho. Kde se to uložil. Jacob Seed. Jo, tak se to uložilo akorát u týhle. Je to dobré.
jammer. Mám tam nějaký náboj, moc jich nemám tam. Pryč. Je skoro mrtvý. To mám zničit nahoře. A taky bych to mohl udělat nenápadně, že jo? Aniž by si mě všiml třeba. Já to zkusím něčím nápadně. Tenhle ten vyboukne, když do ní střelím. Má nějakou tu nádrž hořlavou. Určitě. Já jsem moc vykukoval. Oni pak vylezou nahoru a všichni se na mě vrhnou. Tam je nějaký sniper. Have a bee, takhle to nejde. Zkusíme to na tajňačku tam nějak vyříct ještě. Já nemusím všechno dělat jako Rambové. Jestli si mě všimnou nebo ne, když to nahoře zkusím slyšet. Za mnou musím. Ale mě ale nejsou blbý a slyší tam vrtulník. Můžu to spotit nyní. Same deal. Reach the top and mess up the jammer. Potřebuji použít hák, abych se zahák. Možná tady byl k tomu. Můžu. Nemůžu ještě. Nejde to. Musím být blíž. Teď hák. Sváně, si to dám. No a teď ještě se dostat v bezpečí zpátky, to bude horší. Protože pode mnou je spousta nepřátel. Asi nepřežiju. A zůstane to uložený, možná že to zůstane uložený, protože já už jsem vlastně tu důležitý nechal. Tak sváně. Já zdravím Daniela, Toma. Myslím si, že by to mohli uznat, už to budu mít se zničený. Nemám. Musím živej se dostat zpátky ještě. Já jenom vyskočil, padák, nemám. Jo. Tak to je blbý. Já jsem si vlastně, já tam mám nějaký ty atributy, já se tam můžu dát padák, myslím. A ještě ho ani nevlastně. Takže já nemůžu vyskakovat za to. Jsem místo přistávání, nezvalo vyskakování. Tak parašutismus by mi moc nešel. Já je pak zkusím nahoře teda nějak sestřelit nebo něco. Nebudu se spouštět hned dolů, až to potom zničím. Nějakým způsobem se budu muset prostě v bezpečí dostat zpátky. Tak, už mě to popsal. Tak nahoru problém není, ale dolů už problém je. Go, go, go!
Potřebuji zachránit. Možná, že se můžu tady spustit po nějakém tom. Nemůžu. By tady bylo natažený nějaký lano nebo nic. Lanovka. Tady je něco natažený, pode mnou. Použiju ten hák, jenom kousek. A nějak se zachytnout. Mě se střelí do tebe. Skočit. Tyjo. To se nedá, že bych se tam toto. Tak jak já to myslím? Prostřílet se potom. Budu házet dolů granáty. Nějaký snad mám. Rychle slít z dolů a zdrhnu. Hele, zůstalo to teď uložené. Super. Tak aspoň, že tak. Tak zkusíme rychle slít z dolů a zdrhnout. Třeba se to povede. Tak minule se mi to neuložilo z toho důvodu, že jsem umřel rychle. Jen co jsem to sestřel. Ale teď to vypadá nadějně. A já se zkusím rozhoupat a skočit. To je jako dobrý. Teď těch nepřátel nějaký. Tak. Odpojit! Dobrý. Záchrana. Vyřešen. Budu tady mít ten svůj helipod. Jsem s ním přistál. Asi ne. Jsem o něj přišel spíš. Není tam. Vím, jak se to pustilo. Jakoby znovu. Tak se vezmu ten jejich. Ale oni tady nejsou ani nepřátelé už. Proto po mně nestříhal. Když jsem to dokončil, tak se to vyčistilo. Tak to je dobrý. To je jako když jsem je zabil, i když jsem je nezabil. To tady můžu zvizitírovat. A vláda slyším. Tady je někde hád. Taky ošklivý. Tamhle. Kdyby mě zabil, jsou hrozný. Tak tobě kámo už taky nepomůžu. Tobě asi taky ne. Se podívám, jestli si můžu nabrat nějakou munici nebo něco. Něco tady. Jinak ta lopata jsem nečekal a nejúčinnější zbraň ve hře nakonec. Když je hodin, tak těm zabiju, jako, skoro každýho. Si možná nechám tu lopatu. Jako fakt dobrá věc. Že by nevěřil, na co všechno se dá lopata použít. Ale zatím se nechám tuhle tu bouchačku. Takže se mám dostat k silnici a připadnout nákladňák s rušičkou. O, to je nějaký obrněný toto. Nějaký vojanský toto. Nějaká kobra nebo něco. Takže letíme nahoru. No, já opravdu z toho můžu střílet. No, tak já ho přepadnu tady, ze vzduchu. To rozstřílím na padrť. Já můžu vyslat i rakety, RP. To tam je, pohádka. To je super. Poletím trošku níž. Stačilo, teď to otočím, tady někde. Get ready. It's coming. Ještě to nevidím, to je někde úplně pode mnou. Musím letět dál trošku, aby to měl dobře hledáčku. Jste příliš daleko. Mysl se selhal, doopak.
Tak to taky není tak lehký, že jo, tím vrtulníkem, abych to viděl. Tak musím letět dál, tak nemůžu, no. Až tam přiletím. Tak už se nesmím vzdalovat. To už bych měl nabrat nižší vejšku teď. Trošku klesou. Bych tam mohl možná i střílet. A tam zkusím ty rakety, a já mám takovýhle. Perfektně, co? Akorát, že už jsem přišel o veškerou munici. On ten nákladňák asi teprve přijede, jo. Nevypadá to, že by zatím něco. Zničte vozidlo s rušičkou. Tady je to vozidlo. To není asi ono. To vozidlo teprve jede. To je tohle. Tam to byl nějaký vrak. Si myslím, že tady z tohohle toho bych to mohl zničit s přehledem. Mně už došly ty rakety, bohužel, ale chtěl jsem si koupit nož. Ale je to zničený. To je můj, on už tam řádí. To bouchá. Tam udělal dobrý na pořádek. Tak já už přistánu. Další mise. Krásný. Paráda, mě se teď tady udělal tolik misí, to je neuvěřitelné. Když se teď podívám, svájeme. Do deníku, no. Něco jsem udělal, ale... Mám tady teda klinickou studii, to sehnat nepoškozený grizzly, budu hledat. Válka proti drogám, no, čluny rajské zahrady zničí. Dostat se k chatě, Kouprově. To by nemělo být složitý snad. Bych mohl pak probnout, to vypadá zajímavě. Do centra pro návštěvníky, něco zachrání, rukojmy, jsou tam držení. No, tady zachránit ty grizzly, no, ale tohle Míromilovná mise pro ně. To budu taky dělat. Ale to budu dělat už příště, protože už to streamuju přes 2 hodiny. A za chvíli bude God of War, budu streamovat ještě. Takže já vám děkuju, že jste sledovali, bylo to famózní. Jsem rád, že se mi podařilo dostat ten tábor, tam ten jeden celý. Než se mi to podařilo, tak to trvalo chvíli. Pěkně. Pak jsem měl tu speciální misi, takovou zase nějakou halucinogenní, rychle jsem na čas. Jsem musel vstávat, tak ještě s vrtulníkem myslím, taky pěkný. Takže pokaždé mě to mile překvapí něčím, co jsem nečekal. A líbí se mi, jak je ten svět taky otevřený a máte absolutní volnost. Můžete opravdu zkoušet všechno možné, zbraně a vozidla. Můžete to dělat podle vlastního uvážení. Super, paráda. Tak díky za vaše sledování a uvidíme se příště. Zdař a pas.